Přátelé, ahoj, dobrý den. Dnešním hostem je šermíř Jiří Beran, který je několikanásobným mistrem republiky, je i nositelem bronzové medaile z mistrovství Evropy družstev šermu, ale hlavně je rytířem toho sportu, protože Jirka přiznal svoji chybu na olympiádě v Riu, za co se mu dostal ocenění tam a dostane vlastně od Mezinárodní šermířské federace velké ocenění. Takže to je, určitě se můžete těšit na hrdinu tady tohohle z toho sportu. Já jsem si s Jiřím seznámil tak, že on byl na mém semináři pro olympioniky, protože spolupracuji s Českým olympijským výborem v oblasti mentálního coachingu, jak jste možná zaznamenali, jeho tatínek je šéf-trenérem České šermířské reprezentace. Bude to povídání nejenom o tom šermu, ale o životě. Je to mladý, sympatický muž. Myslím si, že se máte na co těšit. Milí přátelé, dobrý den. Vítám vás při sledování dalšího dílu našeho pořadu Tvůj talent je unikát. Je mojí velmi milou povinností u nás přivítat úspěšného reprezentanta České republiky v šermu Jiřího Berana. Ahoj Jirko. Ahoj Honzo, díky za pozvání. Několikanásobného mistra České republiky, v současné době i bronzového medailistu z mistrovství Evropy, ale hlavně velkého rytíře šermu a o tom bude Jiří určitě hovořit. Jirka si udělal test talentový, tak se pojďme podívat na to, jaké talenty mu vyšly. Samozřejmě v tom sportu se hodí to, že dosahuje výsledku, to znamená, to je člověk, který má tah na branku, dosahuje těch výsledků. Jirka je pozitivní, to se hodí vždycky. Učí se, znamená to, že on se nejenom rád učí, ale rád učí i ty ostatní. Je soustředěný, to určitě v šermu, to soustředění patří, ale je v životě. A dívá se do budoucnosti. A to se samozřejmě může, protože ty máš s manželkou ateliér, projevit vlastně jak v tom životě mimo sport, tak ale i v tom sportu, že ten člověk je schopen si vizualizovat. Jenom v rychlosti, jak takovýhle člověk může vlastně fungovat. On má tu vizi, takže si umí představit, co a jak, ale rád se ji učí, to nějak do té vize je schopen přetavit, je schopen si vybrat to nejdůležitější a pak vlastně pozitivním způsobem dosahuje výsledku. Vidíš se v tom, Jiří, že to takhle nějak bude? Jo, poznal jsem se v tom, jako hlavně jako ve všech stránkách. Úplně když jsem to čet jako ze zhora, tak jsem si říkal, že mě tam chybí ta budoucnost. A pak jsem tam byla. Takže. Jiří byl jinak vlastně na mém semináři s mnoha dalšími sportovci olympioniky, s kterými pracuji i s jejich trenéry. Jirko, kdybych se podíval na tuhle tu pětici, je tam něco, co vlastně dominovalo podle tebe v dětství? Já si myslím, že u mě v životě i v dětství figura určitě nejvíc ta dvojka. To je pozitivní, že prostě všechno beru pozitivně a snažím se k tomu i ty ostatní lidi, jako když mi někdo říká. Když se mě někdo zeptá od malička, jak se máš, říkám perfektně. Nikdy jsem se neměl líp. Ale ono to takový to americký. Ne. To český, je to prostě, já se opravdu myslím, že žiju život prostě tak, jak ho chci a prostě beru ho pozitivně. Samozřejmě nikdy se něco nepodaří, ale tak se z toho nějak ponaučit a brát to hlavně jako... Ty jsi udělal něco, samozřejmě jsme hrdí na naše medailisty z Ria, ale ty jsi tam udělal něco, na což já jsem taky hrdý a myslím si, že řada lidí v České republice hrdá je na tebe. Přiznal si vlastně to, ten zásah, kdy tam šlo poměrně o hodně, dostaneš za to konec konců mezinárodní cenu. Přemýšlel si o tom, nebo to bylo okamžitý rozhodnutí? Ne, bylo to okamžitý. Já říkám, jaký ten fair play musí být podle mě stejně okamžitý, jako automatický. Potom, jako když někdo něco pak zpětně jako cení, tak ne. No. Ten rozhodčí vůbec, jak řeknu, neviděl, co se tam dělo. Bylo to vypjatý situace, bylo to dobré. Dal jsem zásah, ale dal jsem ho sám do sebe, ani na videu to nebylo vidět. Ano. Takže rozhodčí mi uznal zásah, ale já jsem věděl, že jsem se trefil. Ani ten soupeř nevěděl moc, jako kde to bylo, protože jsme byli hodně blízko sebe. Tak jsem to rozhodčímu vysvětlil, on vůbec nechápal, jako, co se děje, jakože vůbec chci zrušit bod, nebo tak, jak jsem mu jako furt vysvětlil, co to ne, no, jako vůbec to pochopit. No a pak jako to tady uznal a myslím, bylo super, že to ocenili i tam vlastně místní, jako Brazilci mě psali dva, tři dny, musel jsem si to přikládat. Co přesně za cenu dostaneš teďka? Je to cena Fair Play, FIE, Mezinárodní šermířský asociace, vlastně asi nejvyšší cena v našem sportu, co jde. Tak to blahopřejmě, určitě můžu hovořit i za naše diváky. Pojďme do toho dětství. Tvůj taťka, že jo, otec je vlastně šéf-trenér české reprezentace šermířské, taky šermoval. Jak moc se tato skutečnost projevovala, že tě k tomu sportu vlastně měl ten otec a to rodinné prostředí?
No, mě by zajímalo, jak tátovi vyšlo tohle, protože si myslím, že budeme hodně blízko na to. On tam byl na tom druhém semináři, já to ukážu určitě, určitě. No velmi, velmi, něco se tam překrýváte, ale vzájemně se dobře doplňujete, tak si myslím, že asi tam nebyl nikdy problém, a on i to tak říkal, že nebyl problém v tom trénování. Nikdy vlastně. Do dneška, vlastně já teď ho začínám 26. sezónu a začínal jsem vlastně s tátou a do dneška prostě tvoříme tým, takže tam se doplňujeme a fungujeme, řeknu, podporujeme se, když se nedaří, tak se podporujeme, když se daří, tak to společně prostě slavíme. Je to super a jako táta je můj, jako řeknu, takový jako životní vzor, jak bere prostě ten život, takže... On konec konců dělal i mimo sport, byl ředitelem poměrně velké firmy a pak zase se vrátil ke sportu jako šéftrenér, takže i v tom je to asi vzor. Přesně tak, ono jako spoustu toho sportu se dá použít, řekl bych i v tom, určitě to sám budeš vědět, že se dá použít přesně. V tom manažerském a se v tom manažerském do toho sportu. Jsou takže, to spojené nádoby. Takže přesně se to dá použít. Když bychom šli do dětství, kromě toho táty, ovlivnili tě třeba nějací učitelé? No, řeknu, tím, že vlastně občas jsem vyzkoušel nějakého třeba trenéra k tomu jako tátovi, protože táta, když pracoval, jak jsi říkal, prostě nějaký ty vrcholní funkce, tak na nás kolikrát neměl zase tolik času, takže jsme trénovali hodně po večerech nebo hodně brzo ráno. A takže jsme měli ještě dalšího trenéra, ale musím říct, že prostě ten největší zásah byl určitě jako od táty a prostě já si myslím, že ta rodina je taky jako prostě důležitá, když tam cítím tu podporu, tak já jsem nikdy nemusel vlastně pro tu podporu jít prostě hledat ji někde jinde, jo, takže samozřejmě pak je nějaká podpora, co se týče svazů, tak aby se mohli někam jezdit nebo tak, ale co se životní prostě pohody a toho týče, tak jsem tam u mě byla ta rodina hodně důležitá. Ten šerm, podobně jako tenis nebo golf, je hodně o hlavě. Jo. To znamená, jde o to, jakou ten člověk má tu mentální odolnost a jak je schopen se nejenom do toho flow dostat. To jsou okamžiky, kdy to je těžké, máš těžký zápas, ale současně maximálně využíváš svůj talent. A v tom flow se vlastně vypíná časomíra, my nevnímáme čas, ale vypíná se taky ten interní kritik v případě sportovců, to, že to můžeš prohrát. Prostě ty se soustředíš na to tady a teď, na ten konkrétní vlastně bod. Kdy jsi měl takový okamžiky, že jsi se do toho úplně propadl, do toho zápasu a nevnímal si to okolí? Jako stalo se, samozřejmě to stává jako častěji, ale je tam různá hloubka, různá intenzita. Ano, toho flow. A jako mám jeden zážitek, kdy doopravdy z toho turné si vůbec víceméně pak nic nepamatoval. A to byl ten nejsilnější flow, který jsem měl. To byla ta evropská kvalifikace před olympiádou, kdy vlastně... Kde jsi uspěl a díky tomu jsi postoupil na olympijské hry. Přesně tak. Bylo to úplně jako nejtěžší turnaj, kde z každého státu startoval jenom jeden a jenom vítěz celého toho turnaje jel. Takže to byla taková liga mistrů, bych řekl. A tam doopravdy to bylo tak zajímavé, jakože prostě úplně jsem viděl, jak ten soupeř ztrácí sílu a já jsem jako řeknu úplně, jsem na koni a všechno se dařilo tak, jak to. Přitom kolikrát je hodně o detaily, o náhodu, tam to prostě doopravdy tak bylo. A když jsem se bavil s hodně šermířema nebo tak, jako prostě jak ten efekt je. Ono se tomu říká zóna vlastně ve sportu, flow obecně v psychologii. Přesně tak, jako jak oni to říkají. No, jsou šermíři, kteří třeba jsou dobrý, ale nikdy se do takového jako extrémního vůbec třeba za celou kariéru nedostanou. Takže jsem rád, že jsem se tam dostal a vím, že to existuje a dá se s tím zase dát pracovat. Teďka je o to se tam dostávat pravidelně, protože třeba Ronaldo, Federer, Jarda Jágr, tak říkají vlastně znalci, že až 85-90% toho výkonu jsou ve flow, kdy vlastně mozek je v alfě nebo ta úroveň pod tím vlastně v tetě. Teďka, když půjdeme dál, protože ty jsi sportovec, ale současně, jak už jsem tady naznačil, s manželkou vlastně jste podnikatelé, jak moc si myslíš, že ty talenty využíváš v té práci s ní? No, určitě se to prostě všechno prolíná, když se prostě na to... Vize musí mít ten podnikatel, že? Přesně, to jako bez toho to nejde, proto jsem jí tam i jako hleděl. To soustředění, to jak v tom šermu, tak i v té práci, prostě soustředit se na to doopravdy, aby to bylo... A to pomáhá konec konců i s tím flow, protože flow předchází 100% soustředění. Přesně tak, protože se jako prostě zaměřím na to, aby to bylo doopravdy dotažené všechno absolutní dokonalosti, takže se člověk musí soustředit, aby na nějaký detaily prostě nezapomněl, protože v té architektuře je to prostě zásadní, taky důležitá věc. Prostě. Přesně tak. Takže to je takový, no a učí se, no. Já vždycky rád, vždycky mám takový jako v období, že najednou prostě řeknu, já bych chtěl zase něco začít třeba studovat, nebo prostě něčím se, takže
já když najdu nějaký prostě zajímavý kurz, tak hned jdu do toho a prostě tak víceméně řeknu, i tak jsme se poznali, protože to mě to prostě doopravdy, doopravdy zaujalo a hodně se mi to líbilo. Mentální coaching český olympionik. Hodně se mi to prostě líbilo tohleto. A musím říct, že kolikrát jsem i zklamaný jako z některých věcí, že prostě se zapíšu do nějakého kurzu, který jako vypadá fakt parádně a pak se na konci řeknu, no, tak jako... Že ty máš to, no, ty vlastně tak nejenom se rád učíš, ale rád učíš i ty ostatní a protože máš, to dosahuje výsledky, tak jako pokud to není hodně kvalitní, tak prostě to je jasný, jo. Ono, vlastně ty talenty se projevují i takhle, jo. Teďka, kdybychom se podívali na to, dívá se do budoucnosti. Co by bylo snem Jirky Berana v Šermu? Mým snem? No... Řeknu, když to vemu... Chtěl bych, aby jsme se dostali jako tým do toho Tokia, ano. Ať se mnou nebo beze mě, ale hrozně rád, protože už jsme na tom startu, na té cestě, kdy prostě ten tým musí vydržet a je nás tam třeba nějaký, řeknu, 6, do toho Tokia můžu letět 4, tak hrozně rád budu v tom týmu, i kdybych třeba ve finále prostě nejel, tak pomoc prostě tomu, řeknu, českému Šermu a celému tomu týmu a prostě propojit si toho Šermu, protože je to nádherný sport, který fakt miluju. Určitě. Takže to je takový můj prostě... A v tom soukromém životě? V tom soukromém životě, no my teď čekáme holčičku v únoru, takže... To je první dítě, takže jsem zvědavý, jak to na roli otce, jak to máš skloubíme. Tady učí, máš to dobrý, pozitivní. Těším se na to a uvidím, jak to skloubím se sportem a bude to taková další, jako řeknu, prostě životní etapa, která bude určitě velice jako náročná, ale hrozně příjemná a těším se na to. To určitě, já si myslím, že to je vždycky takový další den. A v tom profesním vlastně, v té firmě. V tom profesním, no, chtěl bych, aby nás to bavilo. Měli jsme samý dobrý klienty, který ocenili tu práci a řeknu, třeba jsme i tu firmu prostě lehce rozrostli a aby se dařilo a furt nás to bavilo, takže to je tak, myslím, že asi jako nejzásadnější. Přátelé, já vám děkuji za pozornost. Tebou, Jiří, se loučím. Díky za moc pěkný rozhovor a hlavně díky za to, jak reprezentuješ Českou republiku, protože je to nejenom o těch medailích, o tom výkonu, to určitě ano, ale i o tom, jak se chováme a to si myslím, že ty jsi splně na 150%. Měj se hezky, hodně štěstí a úspěchů. Naschledanou.